možná, že to je bláznivý nápad v rámci třeba tohodle současného světa, protože těch festivalů je opravdu mnoho, nejen filmových, ale i hudebních, a někdo moc nechce přijmout nové věci. Takže možná, že se bojím toho, že ten festival zatím je bláznivý nápad v tom, kdo by na něj chodil, ale my sami vidíme, že ty lidi mají zájem se na to podívat a věnovat tomu čas, protože ty filmy mají určitou hodnotu, i když nejsou třeba profesionální a nejsou určený pro televizi nebo pro kino, tak jsou právě určený pro tady ten festival, aby se ty lidi seznámili s tím obyčejným štěstím, který mnohdy v televizích i v biografech chybí. Protože na tento festival by se neměl bát přihlásit nikdo. Pokud má ten člověk dobrý záměr a má ostych z toho, že jeho kamera není v pořádku a má strach ze zvuku, tak tady tento festival mu umožní, aby se rozhlídnul, jak se to dá dělat lépe, a nemusí se bát sem přihlásit svůj film, pokud má tematicky opravdu dobrý záměr a pokud se v tom příběhu snaží řešit nějakou křehkou věc nebo nějakou situaci, kterou sám zažil a neví si rady, jak to zpracuje, tak se nemusí bát sem to přihlásit. A myslím, že tady ten festival má to svoje opodstatnění tady v tom, že to není přehlídka těch prestižních filmařů, já jdu na školu a tady jsem vystudoval něco a teď se podívejte, co jsem se naučil. Vůbec ne. Spíše to o tom, teď se podívejte, co si myslím a co cítím. A omluvte prosím zhoršenou kvalitu. Třeba. Patriku, ty jsi viděl už i přehlídku filmů, ale co je důležité, tam je vždy ta znělka úvodní, ta znělka, kterou si vyrobil ty, která vzešla z tvého srdce. Když ji vidíš takhle vlastně po dvou letech jejího života, jsi spokojen. Je to přesně to, co jsi představoval o tom festivalu? Dopadlo to tak, jak jsi si to myslel? No, mě právě v té znělce zaujalo to, že i ta grafika, nebo i to tvoje srdce vlastně, a i ta naše myšlenka společná, je takový ten rozkvět. A ten květ tý v dobromysli se rozroste a i ta znělka vlastně podporuje tu otevřenou náruč, kterou vlastně my, nebo hlavně ty, nabízíš těm filmařům.